ráno. Aha. Popravdě ani nevím, jestli jako malej jsem chtěl volat s nějakou postavičkou. Třeba z pohádky nebo z nějaký hry. Ale jestli jsem předtím chtěl nebo nechtěl, to je jedno, protože stejně dneska s některýma půjdu volat. Dokonce facetimeovat. Jestli se nepletu, tak dokonce na YouTube. To bylo docela populární, ne? Tady třeba. Nikdy nevolej, dáme tu kosíte ve 3 ráno. To muselo být drsný. Jo, v roce 2018 to bylo populární. Takže čau, to sama jsem opět já, Otravný Kid, a dneska opět se svýma kamarádama. Teď představte si, kdybych takhle mluvil. Nazárek lidičky, dneska si zahrajme spolu Roblox. Konec srandy, teď to začíná být vážný. Protože já jdu reálně volat, ještě nevím komu, v Robloxu. Ty vole, on je tady Shrek, ale pozor, to není Shrek, aha, to je Shrek. Je tady dokonce Ben, Slenderman, Amogus, Blues, Rainbow Friends, jasně, ten tady nesmí chybět. Máma dlouhá noha. A my si s ním dokonce můžeme i psát. Já napíšu Shrekovi, jo počkat, já potřebuji nějaký kód. Hele, kód jsem našel, takže vám ho tady zadám. Stačí anglicky napsat, přijď do mý bažiny. A teďka si s ním můžeme psát. Fakt kvalitní úsměv. Víte co, já nebudu psát anglicky, jsem Čech, tak budu psát česky. Naučím ho prostě česky, napíšu mu čau. Buď není u telefonu, anebo neví, co má odpovědět. Zkusím teda jenom hi. A? Takže čau nic a na hi mě čuchá. To je jako u telefonu a jako dělá. Mám docela soply v nose. No něco se mě vystříklo. Mě nikdo čuchat nebude, já mu napíšu, zkusíme zase česky, jo. Nebo to napíšu bez diakritiky, proč mě čucháš, hej, a? Co to je? Já se docela bojím to rozkliknout, takhle to vypadá jako stripsy nebo kuřecí, aha. To je osel, ne? Jsem nebyl daleko od pravdy. Hezky, hezky, pěkně. O, on píše, on mě možná rozumí na hezky. A další fotku mi poslal, no tak to zapomeň, ale. Nějaký řetězy. Vole, A, on píše. Můžeme přestat posílat nějaký divný osly? Tohle není tvůj kámoš, já vím, jak vypadá osel. Žádný jes, jaký jes? Ne, kašlu na to, on mi posílá úplně totální hovadiny. Jdu mu zavolat, doufám, že to zvedne, Shrek. Dělej, zvedej, Shreku. A? Jsme tady. Čau, kámo. Já se dokonce můžu vyfotit. To bylo všechno? To se mi vůbec nelíbilo, zavolám mu znovu. A jestli jste se lekli, tak jste fakt jako slabý. Kde je? Jo, jo, vidím! Já vyfotím, jak si myslí, ne, že je neviditelný. Jo, pojď, utíkej. Já jsem ho dokonce... Jo, on spadl, to je debil. Já to nestihl vyfotit! Možná jsem to stihl, nevím, ale teď je otočený. Vypadá jak hruška. Jo, dobrý už. Vyfotil jsem všechno. Já je postižený, on má je točí hlavou. Už nemůžu fotit. Co ještě chceš? Vlastně já jsem mu zavolal. No dobrý, vypínám tě. Jak si myslel, než mě vystraší. Víte co, já mám chuť na Bena, tomu rovnou zavolám. Jo, aha, Ben stojí 69 Robuxů. No tak jo. Pojď, Bene. Jež to nezvedne, já jsem zaplatil teďka 69. Takže chci, aby to zvedl. Dělej, debílku. Je tady, jo, není tady. No, mouchy. Doma. To mělo být jako co? Volám znovu. Ben si tady ze mě dělá kozy prostě. Zvedej. A už, že by? Já myslím, že to je kost a to je sluchátko. Je, kuku, já ho vyfotím. To je jenom mé debil, já mu napíšu, protože on mě furt straší. Jsi debil? Aha, takže klasika. Já zapomněl, to je vlastně Ben. Tak jo, nebo ne? Píše nějak dlouho. Já to věděl, že je to debil. No, viděl jsem. Co rychle dal zobrazeno. Jak no? Jo, on možná bere to no jako no. Cože budu kopírovat, že mu taky napíšu no. On napíše yes, ne? Mhm, jasný, ne. Tak znovu. Ne. Vrátím mu to. Jo, dobrý Santa asi, Ben. Ho. Napíš mu vyhul. Co odpoví? Možná se ho zaskočil, Bena. Dobře, vypírám to. Jdu volat Slendermanovi. Slenderman to určitě zvedne. Nemá určitě nic jiného na práci, než zvednout FaceTime. Jo, já jsem to věděl. A kde je, ale nevidím ho. Fotka? Jo, já ho vyfotil. Vyfotím ho tady víckrát. Máš fotoalbum teďka. 5 fotek krásných. Za chvilku určitě bude jumpscare nějaký. Jak se schovává tamhle? Tak to bylo hodně špatný. Já mu napíšu, že to bylo špatný, ať se jde schovat. Wow, on mi poslal fotku.
z profilu, co má sakra na hlavě. Nějaký trenky prostě si obtáhl přes hlavu. Bílý. Teda nevím, jestli jsou bílý z druhé strany. Tak, zalez a už se nevracej. Co mi na to napíše? Hlavně mi neposílí další fotku, vole. On mi vážně poslal fotku, co to je? No tak, ten, kdo ho fotil, tak byl asi ožralej, protože to trošku jako nestihl vyfotit. Pošli další fotku, mě zajímá. Nějaká další fotka tvoje. Co zkouší na mě? Fotku chci. Už mi poslal dvě, no vidíš, co to je. Sorry, vypadá to jak nějaká budova, ale nevím, co to je. Co to je? Dobrý, zase mi poslal tu stejnou fotku rozmazanou, on je debil. Já jsem věděl, že to bude totální hovadina tady volat s nějakýma postavičkama. Hele, Blue, můžu mu napsat? Můžu. Zdar. Nevím, no, jestli zrovna on odpoví. Hej. Už se chytil. Proč mi všichni posílali fotky? A co to sakra je tohle? Strom nějaký vyfocený. Co mám dělat s fotkou stromu? Mám mu to pochválit, nebo já nevím. To nevím, hele, jestli jsem tvůj kámoš. Nejsem. Tak sorry. Tomu nevěřím, protože jsem tady sám v pokoji. Vedle mám čaj a to je tak všechno. A bordel vlastně všude tady. Jako beru to ale pozitivně, že teďka si s ním píšu, protože mě donutil se rozhlídnout tady, kde jsem, v mém pokoji. A všiml jsem si teďka, že tady mám bordel, takže možná po videu budu uklízet. Takže mu poděkuju, že jo, a za chvilku asi ho vypnu, protože mě nezajímá vůbec. Jo, on je tady, jo, aha. Takže on je někdy v bordelu, tady se schovává mezi hadrama. Kde? To mě zajímá, jako kde tady je. Tady bych i věřil, že se jako schová mezi těma hadrama. O, on mi poslal fotku. Počkej, není to moje fotka, ne? Jakože okno moje, tomu nevěřím. Počkat. Máme, ne, to je hovadina, protože já tady mám jedno okno a dveře od balkónu, takže smůla. asi je u sousedů. A jo, a on mi asi nerozumí. Takže smůla, to nejsem já, brácho. Nebudu. Ne. A ne. Prostě nebudu, sorry. Tak asi čau. Napíšeš ještě něco, nebo? Hehehe. Strašně vtipný. Yes. A oh, dobrý. Ok, vidíme se. Čus. Ještě nějakou fotku jim mohl poslat. Já nemám strach, vole. Fotku nějakou? No, tak dělej. Yes, tak posílej. Souseda vyfoť. Pošli fotku souseda, prosím. Zajímá mě. A najednou mě vyhazuje ten debílek. Ne. Fotku. O, poslal mi fotku. Souseda. Tak jestli tohle je soused můj. Si budu muset dávat bacha, abych ho nepotkal nikdy večer, protože to bych se možná lekl. Ok, dík. Jasně, on mi to pošle dvakrát. Jakoby to jednou nestačilo, tak to tady mám dvakrát prostě. Napíšu mu to stejný, když on mi to poslal, tak já mu napíšu zase ok, dík. Napiš něco posledního, šup, dělej. Co to je? Tohle vypadá divně. Jo, aha. No, jako je to chobot, no, ale prostě proč by poslal slony? No, on má asi výpadek paměti, protože zapomněl, že si s ním píšu celou dobu a teď mě pozdravil. Ale pokud si chcete tuhle tu hovadinu zahrát, tak to máte klasicky v popisku. Myslím si, že tak na 10 minut vás to zabaví.